Dobrý den, děti, kamarádi. Já vás opět vítám v našem virtuálním nedělníčku a tentokrát si pro vás divadlo Kejkle připravilo... Moment, zjistím. Moment. Hele, a... No, teď tady zrovna nikdo není, ale zkusím zjistit, jestli... Hej! No, tak nevím, možná ještě nepřišli. A nebo se převlíkají. Je tam někdo v šatně? Aha, tak v šatně taky nikdo není. Tak jestli jsem třeba nepřišla nějak brzo, že tady ještě nikdo... Nebo že bych přišla úplně nějak pozdě. No, to snad ne. Ne, to bych musela něco vymyslet, nebo... Je, ale počkejte. Ona je tady knížka. No tak to já nebudu nic vymýšlet. A podíváme se, co je to za knížku. Nakonec nemusíme se přece jenom na pohádky dívat v televizi nebo v počítači, ale mohli bychom si i něco přečíst. Co říkáte? Čte vám někdy maminka nebo tatínek? Nebo třeba babička nebo děda? Nebo už jste tak šikovní, že si dokážete číst sami? Tak pojďte, podíváme se, co tu máme. No, třeba zrovna hned tu první. O perníkové chaloupce. Znáte? Tak kdo zná, tak neprozrazuje. A kdo nezná, tak dávejte dobrý pozor. Bylo, nebylo. V jedné vsi u lesa žila spokojená rodina. Tatínek, maminka a dvě malé děti. Tatínek se jmenoval Jan, neboli Honza, a protože to byl pořádný chlapák, říkali mu Honzák. A maminka se jmenovala Maruška. A dětem dali jména taková, jaká měli oni sami. No, to tak někdy je, že se kluci jmenují po tatínkovi a holky třeba po mamince. A i když měli rodiče pořád spousty práce v chalupě, bylo veselo. Tatí, hledej! No, já hledám, ale pořád nikoho najít nemůžu. No, vyhrajeme na schovku. No, by člověk nevěřil, kde se tady všude dá schovat. Někde tady je Mařenka, tady někde bude asi Jeníček, ale vůbec nevím kde. A ještě je někde schovaná Maruška. No jo, i když Maruška možná maminka, že by... Možná maminka si vaří. Počkejte, moment. Jo, krásně to voní. To budou... Šunkofleky. To já mám hrozně rád, šunkofleky. Myslím, že půjdu hledat maminku. No, už taky trošku mám hlad, že? Tak maminko, co pak máme k obědu? Táti, ty jsi ale mlsný. Nic, jo? Pšt, ticho. No, dobrý, jo, nikdo nejde. To byla Mařenka. Ona pořád vykvikuje a volá a tak. Úplně by nás prozradila. To já se musím schovat sám. Takhle přece se nehraje na schovku. To musíš opatrně, nenápadně se schovat, jo? Třeba takhle. Jo? Prostě pořádně. Hlavně, abys nebyl vidět. Jo? No takhle mě prostě nikdo nenajde, no. To je jasný. No jenomže... Mařenka možná, ona možná se nemůže schovat, protože já jsem... Bach, už jde. No to snad... No to snad... Co to mám? No to snad... Jeníčku! Umy svázala tkaničky. Takhle se přece nemůžu vůbec schovávat. No, vždyť takhle nikam nedoběhnu. To mě taťka za chvíli najde. No, počkejte, zkusím odskákat.
Počkej, ti ukážu. Jendo, já si na tebe, Jeníčku, něco vymyslím. Mami, on mi svázal tkaničky. Jeníčku, Mařenko a Alou do koupelny umýt ruce. Oběd už je hotový. Tatínku, a pro tebe to platí taky. Dobře jsem to uvařila. Už běžím, Maruško, už běžím. Jsou to šunkofleky, já jsem to říkal. Jednoho dne říká tatínek. Je potřeba dříví na zátop a také bychom mohli nazbírat maliny a borůvky. Možná i nějaký ten hříbek by se našel. Pojďte, děti, zajdeme do lesa. Jeníčku, ty vezmi košík a Mařenka vezme hrnek na maliny. A vydali se do lesa. Aby jim cesta lépe ubíhala, opakovali si říkačku. A raz, a dva, a tři, a čtyři, a pět, a... Znáte ji? No tak pojďte, vyzkoušíme si ji spolu. A šest, a sedm, a osm, a devět, a deset, a klobouk, a hůl, a chleba, a sůl, a Arizona. Dopředu, dozadu, na bok a zpět. A raz, a dva, a tak dále, a tak dále. A tak jim cesta rychle uběhla. Až došli do lesa, no jo, ale my tu nemáme žádný les. Tamhle je nějaký jeden strom. Počkejte, já se podívám, co tu máme, že bychom si ten les udělali. No strom jeden je ale opravdu málo. To by chtělo něco... Počkejte, já zkusím něco najít. Že by tady... Tady něco je! Hele, mám tady. Po chomůrku? Tak říkali, že jdou na houby, tak vochomůrka může být taky. Hlavně, když ji nebudou jíst. Tak dáme vochomůrku a ještě by to chtělo červíka. Máme. Je, počkejte, já už vím, už vím. Tady, tady mám. Tady je mraveniště. I s mravenci. No to náhodou ideálně do lesa patří. No a je to. Tak to už by šlo. Až došli do lesa a tatínek říká, Jeníčku, Mařenko, nikam daleko nechoďte, ať se nestratíte. Jen pozbírejte maliny a houby na louce a já zatím půjdu připravit to dříví, ať máme večer co do kamen. Jeníčku, už máš nazbírat? Tady jich je. To jo, to bude mít mamka radost. Borůvky můžou být taky, říkal taťka. A tady taky. No ale už to budu mít za chvilku plné. Tak to už si mohla možná vzít sama. Hotovo. No, to bude teda radost. To bude Jeníček koukat. Já už mám všechno hotovo. Jendo, Jeníčku, už to máš... Moment. Já jsem si sedla do mraveniště. Au, no to snad, to... Jendo, až přijdeš sem na louku, tak já jdu ještě nachystat nějaké květiny, natrhat pro maminku a ty si můžeš sednout tady vedle toho stromu a vedle té vochomůrky a můžeš na mě počkat, jo? Já se hned vrátím. Mařenko? No tak a ona je zase fuč, prý, že si mám někam sednout. Je! To bude ten strom s tou vochomůrkou. No jo, ale když my nemáme žádné houby, nic jsem nenašel. No, ach jo, kdyby aspoň kdyby nějaký malý třeba takovýhle hříbeček, kdyby byl třeba... Počkat. Jau, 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 vajs. A
Já ty... Jo, takhle. Vedle stromu. A vedle ochomůrky. No, počkej. Mařenko! Já jí dám, že nějakou kytičku pro maminku. To tak, počkej, až já tě chytím. Co? Nechytí. Je, on už je tady. Je. Počkej, já mám náhodou jedničku z tělocviku, abys věděla. Víš, hned jsem tam. Je, teď se mi to celé vysypalo. Ach jo. Já už nemůžu, ale hlavně, že už mám rozvázané ty tkaničky, to už bych vůbec nemohla. Ale už je... Jendo, Jeničku, já už se trošku začínám bát. Už se začíná smrákat. Jendo, tak už mě můžeš dohonit, jo? A já jsem vůbec neslyšela, že by nás tatínek volal. Ale vypadá to, že už sluníčko každou chvíli zapadne. No a když já je tma, tak já se celkem bojím teda. No, hele, Jendo, on tady ale někde určitě bude. Jeničku, jsi tu někde? Jeníčku! Mařenko, já tě slyším, ale nevidím tě. No, teď už ale nevidím vážně nic. Hele, už nehrajem, jo? Už to skončilo. A teď teda nevidím vůbec nic. Mařenko, to jsi ty? To jsi? A to nejsi. Já to jsou zase mravenci. Hele, Mařenko, mohla bys třeba udělat takové to tvoje... Že bych tě jako našel podle toho. Tak to bude asi někde tady. Už jdu, Mařenko, už jdu. A opravdu, docela se setmělo. Nebylo vidět ani na krok. Jak si Jeníček s Mařenkou hráli, vzdálili se od louky a neslyšeli ani tatínkovo volání, když je scháněl domů. Mařenko, co teď? Řekl Jeníček. Jeníčku, vylez na nejvyšší strom a podívej se, jestli neuvidíš světýlko z našeho domu. Řekla Mařenka. Tak to by šlo, to bych určitě zvládl, řekl Jeníček a když vybrali vysoký strom, Jeníček na něj vylezl. Rozhlédl se do všech stran. Až přece jenom uviděl světýlko. Tamhle, musíme tamtudy, ukazuje. Šli, drželi se za ruce, aby se nestratili, až došli na mítinku, kde byla chaloupka. Ale nebyla to jejich chaloupka. Byla to úplně nějaká jiná chaloupka. Představte si, tahle chaloupka byla celá z perníku. A nádherně perníkově voněla. Jeníček s Mařenkou měli už celkem velký hlad za celý den. Už se mi zbíhají sliny, Mařenko, řekl Jeníček. A mám taky trochu hlad. Myslíš, že je vážně perníková? No, opravdu voní jako z perníku. Ale Jeníčku, víš, co říkala maminka? Ať si o cizích nic nebereme. Ani nevíš, kdo v takovémhle domečku vůbec bydlí. Strachovala se Mařenka. Uloupnu jenom kousíček, jen tak pro nás dva, jo? Nic se neboj. No tak jo, ale opatrně, Jeníčku. Jeníček šel k chaloupce a uloupl perníček. V tu chvíli se otevřela vrátka. O, to máme ale krásnou noc. Měsíček svítí, jenom já nemám dobrou náladu.
No, dala bych si něco dobrého, nějakou pochoutku, nějaké masíčko, pečínko, no. Že bychom přeci jenom něco tady, takhle, to... No jo, zase myšička. Myšičky už nechci, faj, se. Já bych chtěla nějakou pořádnou pečínku, nějaké stehínko, možná i křidélko. No ale tady, v té mojí chaloupě, já tady mám samé buchtičky, rakvičky se šláčkou, dortíčky, cukrdlátka. No, už toho mám plné zuby. No a pak už jenom perníčky. Jos, ty, moje perníčky. Okradli stařenku o perníčky. Holota jedna, mlsná. Tady určitě někdo je. Čichám, čichám člověčinu. No počkej, počkej, kdo mi to tady uloupl ty perníčky? Až já vás chytím, já vás sním. Babičko, to jenom větříček. Větříček. Tak větříček? To určitě. Tak větře, ale naposledy, naposledy. No, ještě, že už je pryč. Tohle bych se vážně teda bál. Mařenko, Mařenko, mám, mám. Jsou vonavé, ale... Ještě ti zhodím dolů pár a musíš dávat pozor, jo? Hopla, ještě, tak a ještě do každé ruky jeden. Tak, dávej pozor! Ježibaba vyběhla z chaloupky a než se Jeníček a Mařenka stačili vzpamatovat, už je zavlekla do světnice. Jeníčka zavřela do chlívku a říká... Tebe si vykrmím a sním. A ty budeš uklízet a vařit, přikázala Mařence. Teď už měli děti vážně velikánský strach. No, co budou dělat? Proti Ježibabě nic nezmůžou. Mařenka uklízela a vařila a Ježibaba krmila Jeníčka dobrotami, perníčky, buchtičky, cukrátka a jiné laskominy mu podstrojovala. Až jednoho dne povídá. O, vypadá to, že pečeně je vykrmená. To myslela Jeníčka. Přilož do kamen... přikázala Mařence, budeme chystat hostinu. Pec byla v tu chvíli rozpálená. Vlez si Jeníčku na lopatu, ať tě mohu pěkně do pece šoupnout. Ale Jeníček byl chytrý. Dělal, jakože neví, jak se na takovou lopatu leze, jak si vlastně má sednout, aby to tak bylo nejlepší pro Ježibabu. Třeba takhle, nebo takhle říkal. No a jak teda? Tak třeba takhle? No, ne tak. Ne? A... Nebo třeba takhle? A co to je? A takhle už vůbec ne. Taky ne. A nebo třeba takhle? Ty ne. Taky ne. No a co třeba takhle, co? Taky ne. Ale ne tak, ale taky takhle ne, no takhle už vůbec ne. Ježibaba běsnila a vztekala se, až se rozhodla, že mu tedy ukáže, jak se na takovou lopatu nasedá. Hezky si na ní vlezla, uvelebila se a v tu chvíli děti lopatu chytili a šup s Ježibabou do pece.
ještě tak stačili zavřít vrátka na petlici. A pak už rychle, ale rychle spěchali domů. A protože byl den a sluníčko svítilo, tak hned našli tu správnou cestu. Doma měli maminka a tatínek velikánskou radost. A děti slíbili, že už příště budou dávat pozor a nepůjdou nikam daleko, aby se neztratili. Tak to zase všechno dobře dopadlo. Inu, pohádka. A to je z divadla Kejkle pro tentokrát všechno. Naschledanou.